Ahoj, já jsem Marek z Readogu a dneska vám tady ukážu tento výcvikový obojek od firmy Petrainer. Konkrétně se jedná o typ 916M. Jedná se tedy o vibrační výcvikový obojek, který disponuje také zvukovým upozorněním. Jo, přijímač i vysílač má akumulátor, který se dobíjí pomocí 5V adaptéru, který je samozřejmě přiložen v balení. Tak, podíváme se asi na produkt zblízka, co vlastně v balení nalezneme, jak to celé funguje. Tak, nalezneme zde vysílač, přijímač, adaptér, kabel k adaptéru, který je možné zapojit do vysílače i přijímače zároveň, tudíž napájet obě ty dvě jednotky zároveň, anténa a obojek. Obojek je možné nastavit od 20 do 70 cm. Tak, poté co tedy zařízení nabijeme, je zapotřebí ho spárovat. Tady můžeme vidět tlačítko pro zapínání a vypínání přijímače, ale zároveň nám slouží i pro párování. Pokud tedy tlačítko jenom jednou zmáčkneme, zařízení je zaplé. Pokud to zmáčkneme podruhé, zařízení je vyplé. Jestliže chceme teda zařízení spárovat, tak je potřeba zapnout přijímač a následně stisknout znovu toto tlačítko a držet ho, dokud neuslyšíme pípnutí. Tak, nyní vidíme, že bliká dioda velmi rychle. V tuto chvíli vezmeme vysílač a zmáčkneme tlačítko pro vibraci. V tuto chvíli máme zařízení spárované a můžeme ho použít. Na vysílači nalezneme tedy tlačítko pro zvukové upozornění, tlačítko pro vibraci a tlačítko pro přepínání mezi přijímači, tudíž mezi pejsky. Můžeme ho spárovat pro dvě zařízení, které následně můžeme tímto tlačítkem tedy přepínat. Tady vidíme na displeji, že se nám zobrazuje buď to dvojka, anebo jednička. Jo, každý toho pejska můžeme jakoby nastavit zvlášť. Z boku se nachází tlačítka, které nám zesilují korekci vibrace. Tudíž teď jsme na nějaké jednice a takhle si to můžeme nastavit až do desítky. Desítka je největší vibrace tady. Pokud ji pak zmáčknu, tak je to nejsilnější tedy vibrace, co toto zařízení dokáže. To bylo asi všechno. K tomuto zařízení je velmi jednoduché. Vidíme, že vlastně máme v podstatě jenom dva základní ovládací prvky. Tím je tedy ten zvuk a ta vibrace. Je to vhodné pro pejsky, který nejsou tak dominantní, jsou víc bojácní a tudíž ta vibrace bude dostačující. Tak, my se uvidíme u dalšího videa a produkt můžete zakoupit na www.elektro-obojky.cz.